My jsme tady přijeli jako pár a je naprosto úžasné na tomhle kurzu, že jsme ho celý jako pár mohli absolvovat. Že nás nikdo do ničeho netlačil, cítili jsme se naprosto bezpečně a všechno bylo strašně přirozené. A odnesli jsme si odsaď spoustu zajímavých prvků, které nám výrazně zlepší náš partnerský, ale taky hlavně sexuální život. Bylo to tady moc prýma, všem můžu 10 den doporučit, protože pomáhá spoustě lidí překonávat různá zranění. Takže to má léčivou atmosféru a zároveň učí pracovat s tím nejjednodušším, co máme, a to je naše tělo. No, mně se tady líbilo moc, protože je to zážitek, který je pro mě jedinečný, vlastně být v takhle velké skupině lidí a otevírat se do takové hloubky je něco pro mě mimořádného. A to je přesto, že pár jako akcí seberozvojových už mám za sebou, takže jsem vlastně dost jako nadšený. Bylo to takový jako jeden z asi nejintenzivnějších týdnů, co jsem kdy zažila. Zejména po emoční stránce. Já jsem jako hodně takový člověk, který třeba čte a ty věci vnímá přes tu hlavu. A spoustu věcí, které už jsem věděl nebo nějakým způsobem si přečet, tak tady vlastně si myslím, že se právě propsali do toho těla. Je to něco neuvěřitelného. A celkově atmosféra, lidi, kteří tady jsou, pocit bezpečí, a hloubky, které tady jsou, emoce, láska, prostě je to neuvěřitelný. Já jsem tady už po druhé na tom stejném výcviku a uvědomuji si o to víc, jak je úžasný mít tady to bezpečné prostředí. Takže teď už pro mě nebylo tak jako překvapení, co přichází v rámci toho kurzu, ale mohla si mít víc sama do sebe a vím, že si to můžu dovolit jako objevovat a vím, že jsem tady v bezpečí. Ten manželský život, nebo ta komunikace hlavně mezi námi je taková jednodušší. Pokud přijde nějaká hádka, tak je velmi rychle U konce. Už vlastně nechceme hrát takový ty hry, kdy jeden s jedním nemluví. Pro mě to bylo zajímavé z pohledu toho, že poznávám víc své tělo, poznávám víc práce se svojí vlastní energií. Vím, že vlastně díky ní můžu tvořit věci nejen uvnitř sebe, ale i ve vnějším světě a mám pocit, že se nám to daří. Je tady úžasná atmosféra a odjíždíme odsud nabitý minimálně na několik měsíců dopředu. A proto jsme se vlastně vrátili po druhý, protože jsme ten zážitek chtěli udělat znova. Chtěla jsem zrušit právě tu distanc mezi lidma, kterou jsem cítila, chtěla jsem jim být blíž. A povedlo se mi to bez úsilí, přirozeně. A měla jsem trochu strach z mužů, respektive byla jsem na ně naštvaná. A tady jsem si zažila, že opravdu existují silní muži, nebo muži, kteří se aspoň snaží a jsou živí a jsou plní respektu a už se jich prostě nebojím. A těším se, co mě čeká. Ta atmosféra byla daná tím, že všechno, co děláš, je dobře a že všichni, co jsou tady, tak ty ostatní přijímali takový, jaký jsou. A to je obrovsky osvobozující a bylo to osvobozující i pro mě. Takže celková ta atmosféra byla ohromně uvolněná, přátelská a tolerantní. Zažila jsem tady báječné masáže, zažila jsem tady báječná přátelství s lidmi a zažila jsem tady velkou otevřenost. A pokud mohu soudit, tak to byl krásný zážitkový kurz. A jenom to, co vím o zážitkové pedagogice, tak dramaturgie je tady na jedničku. A zabezpečení toho prostředí, aby se tady lidé mohli otevírat, je taky na jedničku. Když si jako myslíte, že už v sobě nemáte žádný nánosy, tak ono to tady na vás vyplave, ale je to super, protože se pak cítíte lehčí na duši, na těle a jakoby to množství lásky, který tady dostanete, to vám nikdo nikdy nedá.
velký specifikum téhletý akce smyslných masážích je to, že lidi opravdu jdou do své intimity a že jako cíleně a systematicky tady pracujeme se svojí sexualitou, jo? Že to je vlastně něco jako dost jako výjimečného a teď už mám to zkušenost, že to opravdu uvolňuje prostě veliký množství energie, kterou člověk třeba ani jako netuší, že má k dispozici, takže tohle to se mi moc líbí, no. Díky obrovský podpoře, a to bych teda ráda zdůraznila, obrovský podpoře a jakoby pocitu bezpečí, který jsem tady jakoby zažívala, a to jako ze všema, tak jsem byla schopná se jakoby odevřít a některé ty věci mohly vyplout na povrch. Pokud jako chcete začít jinak žít a najít spoustu lidí, kteří jsou prostě na stejné vlně, a pokud se chcete úplně dosytit jako láskou a dotekama a vším, tak tady je to správné místo. Já bych chtěla třeba říct lidem, kteří tady nebyli a přemýšlí o tom, že by se měli, že nemusí mít obavy ani kvůli tomu, jak vypadají, ani kvůli tomu, kolik jim je roku. A to tady všechno zmizí. První a největším problémem asi obecně podle mě je strach. Mít strach, jak na mě koukají, co se stane. V momentě, kdy někam přijedu na vozíku, tak jsem středem pozornosti a všichni začnou řešit, on je chudák postižený, on chudák. Celý je to jenom o strachu. O tom, jak se člověk tváří a nemít strach to zkusit. Já jsem přijela se svojí malou dcerou a určitě mám ten prožitek trošku jiný než ostatní účastníci, kteří třeba jsou tady bez dětí, nechali rodiny doma nebo jsou single. Ale já jsem vlastně si řekla, že nechci čekat, až bude dceři 5 let a až budu moct přijet. Prostě já jsem si řekla, Bůh ví, co bude zítra, nebo Bůh ví, co bude za měsíc, teď mám tu příležitost, tak jsem se rozhodla, že pojedu, a pak se to vlastně samo jako vyřešilo. Prostě najde se chůva, nebo se domluvíme jako víc takhle rodičů a tu chůvu společně si jako zaplatíme. Dá se to tady řešit, děti jsou tady úplně šťastný, je tady krásný prostor pro děti, je to nádherná příroda, takže i to se, vlastně jsou nakonec všichni spokojení a já hlavně můžu pracovat sama na sobě. To je takovej krásný dar, který by si měl každý dopřát. Rozhodně to neodkládejte. Jako, nevíte, co bude za rok, a spíš si ten rok užijte s tím novým prožitkem, s tím novým poznáním. Vzkázal bych vám, kteří se chcete přihlásit na takovýhle kurz a třeba váháte, jestli je to OK pro vás teďka v tuhletu životní chvíli, tak já bych řekl, jako běžte do toho, pokud jako to cítíte, že by vám to mohlo něco jako dát, jako upřímně řečeno, odjet se dá vždycky, ale jako za mě rozhodně jako jít se za svojí intuicí a pak teprve řešit, co se se mnou děje, protože děje se toho tady jako s námi hodně, a takže jít do toho a pak teprve sledovat ty důsledky. Určitě neváhejte, a pokud nechcete jet rovnou na 10-denní kurz, tak si dopřejte alespoň kratší semináře, abyste si získali důvěru. Mně to taky chvilku trvalo, než jsem získala důvěru k tomu, abych sem mohla jet. Moje cesta vedla přes semináře a i přes masáže v Arkáje, takže určitě doporučuju. Najděte si tu cestu, kterou potřebujete, ale neváhejte, přijeďte. Rozhodně neváhejte, protože pokud chcete něco ve svém životě změnit, tak tohle je ta nejlepší cesta, která vás k tomu dovede, kdy pochopíte sami sebe, kdy přijmete prostě úplně všechno, co ve vás je, objevíte to a rozhodně vás to prostě posune za hranice, daleko, daleko. Určitě jeďte, kdo nad tím trošku přemýšlíte, že byste chtěli jet, tak jeďte, protože myslím si, že tenhle kurz je pro každého, že každý si tam najde to svoje a že tím, že si každý sám určuje, čeho se chce, nechce zúčastnit, co je pro něj příjemné a nebo ne, stojí to za to a jsem za to moc vděčná, co jsem tady mohla prožít. Nepřemýšlejte a jeďte, je to fakt neskutečný zážitek. Jděte do toho, stojí to za to. Ať už jako jednotlivci nebo jako páry se zúčastněte. Je to něco, co otevírá určitý kvality v životě, který se do té doby u nás aspoň v našem životě neukázaly. A ten život je jako mnohem šťastnější a mnohem lehčí a mnohem jednodušší. Takže to za to stojí.
objevíte to, co jste mysleli, že nejde objevit, a najdete cestu k sobě. Dopřejte si to setkání sami se sebou a poznejte se líp. No, jako je to dobrý prostě, člověk se tady do sebe dozví strašně moc věcí.